to dělám nerad, ale to je takový vtip. Mě to napadá v té uniformě. Potkají se dvě myši a jedna říká, mám novýho kluka. A tak říká, fakt, máš fotku? Mám. Tak rozepne kožíšek, vytáhne fotku a ta druhá jí říká, ježišmarja, teď je to netopír. A tak jí říká, ne, ne, on říkal, že je letec. Simona má evidentně nějaký problém a hned zjistíme, jaký problém to je. Tak kde tkví tvůj problém, Simono? Tak ahoj, no já teda mám problém s tím, že na mě působíš jako chlap do hospody s pivem a to já jako úplně nehledám, no. Jako víš, takovej ten Homer Simpson. Promiň, co? Co? Týnka je bílá a natřásá svoji jubku. Jubka je oblečení. Ne slovenský název pro prsa, ne. Jubka je typ oděvu. Natřásáš svoji jubku. Tak co tě tak roztřáslo, Týnko? Roztřásl mě on. Já jsem rozhozená, tady stojím vedle Denis, máme stejný šaty a nevím. Ne, počkej. Nevypadá to dobře. Ne, pozor, to ses spletla. Ty máš okolo ňader vázanku a Denis nemá vázanku. Tam je veliký, tam je obrovský rozdíl. To jsem si tam dala, abych tam aspoň něco měla. Tam je rozdíl v těch šatech. To si zober, dovačku si ještě daj, v pohodě. To se mi páči, že si to dal na istotu, lebo máš nejaký performance, nejaké vystúpenie, zapálíš sa, pokazíš sa, zlomíš si niečo a ty si sa aspoň najedol. Super. A ide na rande. Ja som sa strašne bál, že zrovna tohle nevíde, pretože si jeden z mála, ktorý projevil nieco, co ja mám rád, a to ja zbožňuju. Když ze sebe já můžu udělat blbce, to je totální výhra. A ty jsi mě dvakrát překonal. Zuzany, to já se omlouvám, ale já jsem si myslel, že my dva skončíme spolu a ty mi děláš takovýhle problémy. Ako, tak neodolala jsem té myšlenky, že by se mohla skončit s tebou. Jako jít do Prahy. Spousty Slovenek je v Praze v poslední době. Ty se neodolala čemu, prosím tě? Tomu párníku a hen tak, vieš, ešte nikdy som nemala, že sex na vode.